Tak holky, můžete, nahráváme. Já tam nevidím, počkej. Tak pojďte do toho. No pojďte. Ale ty sa smej pri tom. Šero tady k hudbě. No, všetci pozerajú, normálne ste tu hviezdy. To mi pošloš po ten kámo. Zvedni hlavu. Jeden. A. Ne, to čumíte, co? Pojďme! Lákáte to? Babi, veď musíte do toho dát všetko. Akurát. Jen čo, hlava. Jdem, další. Pojď. Ono to nejde hlasně. Tu máte na polu, jo? Jo. A je tu dole? Jo, tam. Co, no normálně tancujte. Ja keď ešte dva vypijem, tak tu budem aj breakovať, aj keď neviem. Aspoň si to precvičia. Ok, je to super! Dáme to na YouTube. Jo! Aj na Facebook. Kde je náš autobus? Ktorý je? Kamo, na jakém stanovišti se tancuje? Jedině tady. To není vůbec řeči. Babi, reálna hudba, musíte to odpálit, riadne. Hlavy hore, úsměv a jdete. Step up. Pohoda. Já jsem musel pohoda. Jo, takže tak. Online tanec. Hodí to na ten hudík. Dance type, vidíš to? Jo. A všetci pozerajú, všetci sú...